ve čtvrtek 23. ledna proběhlo v hotelu Sport setkání starostů obcí správního obvodu Kralupy nad Vltavou. Od začátku letošního roku po provedené reformě veřejné správy vyřizuje Městský úřad v Kralupech nad Vltavou většinu záležitostí státní správy, dříve vykonávanou okresním úřadem Mělník. A to nejen pro místní občany, ale ještě pro obyvatele dalších 17 obcí. Starosta města Kralup nad Vltavou magistr Pavel Rindt sezval starosty spádových obcí na besedu, jejímž cílem bylo seznámit přítomné s novými změnami probíhajícími na městském úřadě, s vedoucími jednotlivých odborů městského úřadu a s úkoly jim svěřenými. Představení městského úřadu se ujal tajemník inženýr Jaroslav Taňka. Jednotliví vedoucí odborů se pak představili a stručně popsali činnosti svého odboru. Pan Václav Točík je vedoucím odboru výstavby, kde se vyřizují stavební povolení, ohlášení staveb, územní plánování a podobně. Odbor výstavby sídlí nově v budově bývalého finančního úřadu na náměstí Palackého číslo 6 vedle obchodního domu Máj. Telefon odboru výstavby je 723 433 704. V téže budově sídlí ještě odbor živnostenský, který nyní vyřizuje povolení pro veškeré živnosti, volné, vázané, řemeslné i koncesní, vede živnostenský rejstřík a další agendy. Vedoucí živnostenského odboru je paní Hana Svobodová, telefon 315 727 566. Jako další představila paní Dagmar Kolmistrová odbor sociální péče, jehož vedoucí paní Jaroslava Danielová se nemohla na setkání dostavit. Odbor sociální péče zajišťuje výkon státní správy ve věci rozhodování o přiznání dávek sociální péče pro sociálně potřebné, zdravotně postižené občany, zajišťuje sociálně právní ochranu dětí, poskytuje pomoc občanům společensky nepřizpůsobeným, propuštěným z výkonu trestu, občanům závislým na alkoholu či jiných toxických látkách a podobně. Na odbor sociální péče se nejlépe dovoláte přes ústřednu městského úřadu, která má telefonní číslo 315 739 811. V budově bývalého finančního úřadu na Palackého náměstí sídlí ještě odbor životního prostředí. Jehož vedoucí, pan Jan Kobera, rovněž přítomným uvedl příklady působnosti svého odboru. Je to například vydávání územních rozhodnutí, dodržování zákona a vyhlášek o nakládání s odpady, rozhodování o uznání honitby, vydávání a odebírání loveckých lístků, ochrana před povodněmi a další. Odbor dopravy sídlí v areálu bývalého ČSAD v Přemyslově ulici. Vyřizuje se zde veškerá agenda, kvůli které museli řidiči dříve cestovat na Mělnický dopravní inspektorát. Evidence vozidel, evidence řidičů, přestupky v dopravě. Provádí se zde zkoušky žadatelů o řidičská oprávnění, vydávání řidičských průkazů, vedení registru silničních vozidel a jiné. Telefon dopravního inspektorátu je 315 729 509 nebo 510. V hlavní budově městského úřadu na adrese u cukrovaru 1087 zůstal odbor organizační a vnitřních věcí, který zahrnuje agendu matriky, vyřizování občanských průkazů, cestovních dokladů, evidenci obyvatel a podobně. Vedoucím odboru je inženýrka Ivana Petříková, telefon 315 739 835 nebo telefon na ústřednu 315 739 811. Inženýr František Bartoš, vedoucí odboru služeb a školství, seznámil také starosty obcí s některými novými záležitostmi, které odbor vyřizuje. S paní Ivanou Adámkovou, vedoucí finančního odboru, se občané budou setkávat především ve věci vymáhání různých pohledávek od neplatičů, pokut za přestupky, vymáhání výživného a podobně. Telefon finančního odboru je 315 739 842. Po představení všech odborů městského úřadu byla zahájena diskuze, ve které starostové obcí vznášeli různé dotazy a připomínky týkající se zajišťování státní správy. Starosta Užic vznesl dotaz na dopravní obslužnost obcí. To je však záležitost krajského úřadu.
Starosta Olovnice požadoval telefonní čísla na jednotlivé odbory. Tuto službu zajistí Kralupská radnice a rozešle telefonní seznam všem starostům. Starostové tří spádových obcí se zajímali, zda také jejich občané budou moci využívat Kralupský finanční úřad. Zatím musí dojíždět do Slaného. Místostarosta inženýr Veselý odpověděl, že tento problém bude řešen následnými kroky reformy veřejné správy, ale po dohodě se starosty se pokusí tuto záležitost urychlit. Správní obvod Kralup nad Vltavou je vymezen územím těchto obcí. Dolany, Dřínov, Hostín u Vojkovic, Chvatiruby, Kozomín, Kralupy nad Vltavou, Letčice, Nelahozeves, Nová Ves, Olovnice, Postřižín, Újezdec, Úžice, Veltrusy, Vojkovice, Všestudy, Zlončice a Zlosiň. Závěrem setkání se přítomní shodli na prospěšnosti celé akce. Místostarosta pan Holeček navrhl pořádat podobná setkání častěji, například dvakrát do roka, aby starostové okolních obcí měli možnost sdělit Kralupské radnici, jaké mají problémy a v čem by se dala státní správa vylepšit.